Čau, ještě bych vám chtěl říct, že pořádám vlastně soutěž. Je to úplně jednoduché, takže se nebojte něco napsat a takhle. Takže vám to vysvětlím. Od toho dne, co vyjde video, co vy to vidíte, tak začíná soutěž a probíhá to v komentářích. Pod jakýkoliv video napište nějaký svůj návrh, co mám natočit za YouTube Shorts a pár lidí z vás vyberu. Tak uvidíme, jaký to bude. A pozor, ta soutěž platí do Vánoc. Takže si docela pospěš. Takže čau a zdravím dnešního videa. Dneska si ukážeme pyrotechniku v obchodě. Tentokrát jsme v Albertu a jak můžete vidět, tak ta pyrotechnika je docela velká. Můžete vidět přede mnou a ještě takhle vlevo, dole v rohu, tak můžete vidět taky takový jeden kompakt a tam byl vlastně úplně to stejný, to co tam vidíte. Tak si to můžeme tu pyrotechniku představit a doufám, že konečně se polepšili z minulého roku. Takže jako první tu máme nějaký pyromix, jsou tam nějaký rachejtle a nějaký blbosti. Ten set mám pocit byl úplně stejný v Lidlu a stojí to o dost víc tady v Albertě, jako watt. Upřímně abych to třeba dal tak za 300. OK, zde máme úplně podobný to, co bylo nahoře, akorát bez těch blbostí, jsou tam jenom ty rachejtle. Dal bych to třeba tak za 200, ani ne, třeba za 150. No takže jako další tu máme Abracadabra za 75 korun. No do p***a. To si snad ze mě děláte 75 korun, výborná cena. Nedělám si srandu, 75 korun je hodně velká cena, protože bych to dal třeba tak za 40. OK, jdem si tady spravit chuť, máme tady nějaký prskavky, 29 cm, 20 korun, 21, hele, docela v pohodě cena. Asi nějak jako 5 korun si mohli odpustit. OK, jako další tu máme nějaký římanky, 3 kusy, 65 korun. Upřímně, přijde mi to trošku dražší cena, asi za 40 bych to tady dal, ale nevadí. OK, máme tu vulkánky a promiňte, že jsem sprostej. Ty jako vulkánky za 120, to je docela dost, dal bych to třeba tak za 75. Docela mě to štve tady. OK, máme tady nějaký bouchací kuličky za 34 korun. Minule jsem říkal u nějakého obchodu, že 30 korun je docela dost, ale je to nějaký maxi balení, ale tady to mají ještě vyšší a upřímně to teda docela velká cena. OK, máme tady tamboru a upřímně jsem čekal, že ten Kaufland bude horší jak ten Albert, ale ten Albert se zhoršil a tady mají 60 korun byla tambora tam a tady je 70 korun tambora. Upřímně za 50 korun tak tambora. OK, dále tu máme stromboly za 250, to mi jako přijde už docela dost. Tu 50 korunu se mohl odpustit. A tohle to mi přijde docela ubojí, protože Mysterie má 20 rán, slyšíte to, 20 rán. A za 270, 280 dokonce. Jako upřímně si představte kompakt mumie a ten mám pocit 16 rán. To jenom o 4 rány, stojí to takhle z peněz. Doslova, ta mumie stála 140, tak tohle to vydal třeba tak za 200, ani ne, 170, 180. Když tak se vám omlouvám, že tohle video vychází pozdě, protože prostě nešlo to moc, tam byl prostě nějaký pán a on to tam hlídal a teďkon zrovna to moc nehlídal, takže jsem se tam rychle prokouznul a snažil jsem se to vyfotit, ale nevadí, máme tu křišťálový sen za 220, to už je docela přijatelná cena, ale pořád bych třeba tak za těch 40 korun bych opustil, 40-60. OK, tak dále tu máme Kronos za 700. Já si to úplně teď nemůžu přečíst, kolik tam je přesně, ale podle toho, jak to vypadá, jak jakoby to je velký, tak si myslím, že tak o ty 200 si mohli odpustit, za 500 bych to tak dal, hele, 500. Dále tu máme kompakt Kosmos za 780, mi přijde docela velká cena. Udělejte si obrázek z předešlých videí, já už to tady asi nechci říkat. OK, máme tady další kompakt, 30 rán za 650. Hele, já si nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval. Tady ten kompakt, jak se vlastně jmenuje, mám pocit, že to je mega rána, ale nejsem si jistý. Za 650 teda mi přijde extrémně hodně peněz. Vemte si, to je vlastně o 10 rán, co je ten křišťálový sen, jako watt, to bych třeba tak dal za 400,
Ani ne. 350, no, tak 400 by asi vyhovovalo. Jak jsem říkal u předchozího kompaktu 400, tak tohle by mělo ještě o 6 stran víc. Takže to bych dal třeba tak za 450. Tady je Avalon kompakt a upřímně ten vypadá za 380 v pohodě, ale cena je strašná, zase opět strašná. 25 rán, dal bych to třeba tak za 350. Ta fontána by mohla být za 70. Už se blížíme skoro ke konci, jenom bych vám chtěl říct, že tohle to všechno jakoby, říkám vlastně od oka, není to úplně jakoby zas tak přeměřený. Upřímně jsem docela línej, ale to je jedno. Chtěl bych vám ještě říct jednu věc, a to, abyste v Albertu moc nekupovali, ale ta nejdůležitější věc. Albert dělá právě to, že tváří se, jak to je hrozně levný a kupujte to, ale ve skutečnosti ty kompakty jsou jakoby vyplněný nějakým polystyrénem nebo něco, aby se to tvářilo, že ten kompakt je hrozně velký. Takže to je jenom taková vsuvka a můžeme se kouknout na ten kompakt. OK, máme tu kompakt teda Torian za 1000 korun, dal bych třeba tak za 600. Přijde to teda docela velká cena. Předposlední tu máme kompakt Predator a tohle je, o čem jsem mluvil. Tohle je přesně takový ten typ, který si myslím, že je vyplněný polystyrénem, ale nemusí to jako tak být, ale podle mě to tak je. A za 1200 mi přijde úplně nechutná cena, dal bych to třeba tak za 800. A poslední tu máme kompakt, ale já se k tomu vyjadřovat nebudu. Prostě ten kompakt je taky za nechutnou cenu a upřímně jako kompakt takovejhle za 1450, jako co? Dal bych to třeba, tady ten kompakt bych upřímně dal za 1200. Ten. Je to nechutná cena, dámy a pánové, já si myslím, že může mít ke konci. Takže teda tohle je všechno, pokud byste se chtěli zúčastnit mý soutěže, tak běžte do komentářů a napište tam nějaký svůj návrh na YouTube Shorts. A co bych teda chtěl říct k Albertu, tak nenakupujte. Albert je takový vyčuraný, že oni vlastně se tvářejí jakoby, že hodně zlevnějí, mají tam hodně napsáno super cena, takový není to super cena, tváří se prostě, že to prodávají za výbornou cenu. A ještě bych vám chtěl říct, že ty kompakty některý prostě to tak dáno, že jsou hrozně drahý. A je dáno tak, že dokonce i tak velký nejsou, jak je velká ta krabice, protože můžou být vyplnění tím polystyrénem. Takže tohle je všechno pro toto video, doufám, že se vám líbilo a pokud byste chtěli, abych zavítal do vietnamské tržnice, tak se můžeme kouknout na pyrotechniku ve vietnamské tržnici a můžeme jít na to. Takže se uvidíme další videa a čau.